vás všechny zdravím, jsem tady s dalším dílem Lukyho proměn. Dneska to bude opravdu pekelná proměna. Proměním se v ďábla, nebo v čerta, chcete-li, i když úplně klasický čert to určitě nebude, opět to vezmu po svém. Je to vůbec moje první proměna na přání druhého youtubera. O tuhle proměnu si napsal Pavel z kanálu Gothic Trilogy. Tento kanál je samozřejmě zaměřený na trilogii hry Gothic, takže vy, co jste milovníci této hry, tak v infoboxu bude odkaz na Pavlův kanál. Pavel mě požádal prostřednictvím YouTube, zdali bych nevytvořil nějakého hodně děsivého ďábla. Takže já dnes opravdu ze sebe vydám maximum a budu se snažit, aby ten ďábel byl skutečně co nejvíce děsivý a co nejvíce působivý. Ale jak říkám, vezmu to po svém, takže určitě to nebude úplná klasika. Celý tutoriál povedu v té nejpekelnější kombinaci barev červené a černé. A co se týká latexu, tak to se budu soustředit pouze na oblast kolem rohu. Jinak si myslím, že tutoriál nebude až tak složitý, bude to hlavně tedy o těch tělových barvách a o tom stínování. Takže to by bylo tak pár slov na úvod. Já doufám, že dnešní pekelná proměna se vám bude líbit. A jdeme na to. No a teď vlastně v této fázi budu lepit rohy. Udělal jsem si tady takovou hodně silnou latexovou základnu, protože budu používat velmi drastické lepidlo a rohy přilepím patexem. Což určitě na holou pleť určitě bych si neodvážil, ale jak říkám, ta základna latexová je hodně silná a já potřebuji, aby ty rohy držely opravdu fest, takže výjimečně tedy použiji patex.
Takže takto už vypadá finální vzhled mého dnešního ďábla. Jak jsem tedy zmiňoval v úvodu, jedná se o proměnu na přání. O tuhle proměnu se napsal Pavel a já doufám, že jsem tak nějak splnil jeho očekávání a že jak jemu, tak i vám ostatním se dnešní proměna líbila. Bylo to velmi snadné, pokud nepočítám tedy to lepení rohů, tak to bylo celkem snadné. Na celý obličej jsem tedy nanesl královskou červenou Eulenspiegel. A dál to bylo hlavně tedy o tom stínování, vystínoval jsem obočí. Vůbec poprvé v životě jsem si tedy nechal trochu více narůst vousy a rovněž jsem je vystínoval černým stínem. Nechtěl jsem, aby ty vousy byly nalepené a nebo snad dokonce jenom namalované. Takže tedy výjimečně jsem si nechal narůst své vlastní a pouze jsem je zvýraznil. Kolem očí jsem vytvořil hodně výrazné černé linky a co se týká očí, tak ještě doplním kontaktní čočky whiteout. Do vlasů jsem si dal vlastně černý spray na vlasy, barevný, a co se týká těch rohů, tak to bylo tedy jediné trochu komplikovanější. Musel jsem si nejprve pomocí latexu vytvořit takovou jakousi základnu přes celé čelo, stabilní základnu, na kterou pak následně jsem tedy mohl nalepit ty rohy. A jelikož ty rohy jsou docela dost dlouhé a i dost těžké, tak jsem tedy tu základnu udělal co nejpevnější a následně jsem použil lepidlo, které tedy vůbec není určeno na tělo, a použil jsem Pattex Superfix, takové univerzální lepidlo, co skutečně přilepí všechno. Takže alespoň ty rohy dobře drží. Co se týká těch rohů, tak v infoboxu máte odkaz na stránky www.mysticum.cz, kde mají skutečně docela slušný výběr těch rohů, co se týká velikosti tvaru i barvy. Takže si, pokud budete mít zájem, tak můžete si vybrat na tom e-shopu. Já jsem si tedy tyto rohy vyrobil sám, protože takto dlouhé rohy se mi nepovedlo nikde sehnat. Výrobci zřejmě asi vědí proč, protože pak by byl problém to vůbec přilepit, což jsem tedy dneska poznal na vlastní kůži. Výroba těch rohů je velmi jednoduchá, pokud byste o to stáli, tak mi napište do komentářů, můžu vám ještě zvlášť natočit tutoriál na výrobu těch rohů, ale skutečně to není nic složitého. Jsou v podstatě vyrobené pouze z alubalu, následně jsem je spirálovitě olepil tenkou lepicí páskou, poté jsem opět spirálovitě nalepil provázek, velmi natěsno, abych vlastně vytvořil tu rohovou strukturu. No a pak jsem celé ty rohy pokryl tenkou vrstvou latexu tekutého a úplně na závěr tedy barva. Vinová hnědá tělová Eulenspiegel a některé detaily ještě černou, abych skutečně tak nějak podpořil tu strukturu těch rohů a vypadaly pokud možno co nejvíce věrně. No a poslední prvek dnešní proměny, tedy kostým, opět má vlastní výroba. Je to velice jednoduchý sametový kostým s vysokým límcem. Pouze jsem k němu dokoupil rukavice. A poslední prvek dnešní proměny, tedy čertovské vidle, které jsou hodně dlouhé, ani se mi sem nevejdou. To je takový poslední prvek. Pokud by se jednalo o klasického čerta, tak samozřejmě řetězy a pytel na zlobivé děti přes rameno, ale jako doprovodná rekvizitu jsem tedy zvolil vidle, protože tento ďábel je přeci jen takový upravený a elegantní, není to žádná špinavá obluda, takže jsem tedy zvolil vidle. Takže tolik k dnešní proměně. Budu určitě rád, když mi dáte vědět, jak se vám dnešní ďábel líbil. Také budu rád, když mě podpoříte lajkem a rovněž vám sem přikládám jako vždy své facebookové stránky, kdo budete chtít, tak budu rád, když se přidáte. No a to je k dnešní pekelné proměně vše. Mějte se krásně, loučím se s vámi a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj. Ha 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 ha!